Co je dobrý? Je, sorry, díky. Čekej, mamka už jede, jo? Dík. Thank you.
To jest cikanice. Sorry, Nick. Díky, díky. Makor tady jede bez helmy, ty vole. Thank you.
tohle chceš dodat? Už to tady můžeš vyprávět, jak trail hunter, jak je to tady boží, anebo prostě sedneš do auta, dojedeš na Klínovec a zajezdíš si tady ten flow sám. Dobrý? Dávej, dávej! Dick.